Jak jsme byli na lyžáku, jo. Jak jela Pája první den. No, dobrý den. Jo, první den. A přijížděli jsme si z dovku, ne? A to záčko jsme měli na sebe čekat. A pak, jak se viděla do toho blanku, tam se byl stupce, no. Skopce. No dík, že to máš takovou srandu. Ležela tam, ne, já stojím, šumím. Mám jí pomoct, nemám jí pomoct, ne. Najednou Pája se zvedla, celá v sněhu, bílá, ne. My popojili jsme dál, ne, Houtková tam čeká. Nástup. A Pája nás měla jít a stoupnout si k nám. Houtková povídala, jaký máme sjezdový lyže a různé ty pičoviny a po chvíli se zeptá, no kde je ta ptáčková? A Pája za nás tam, no